Ahoj Přerov a široké okolí. Vlastně co vám veteru váš Saša. Jo, a všimli jste, co se děje za oknem? Po měsíce azura a tropický počasí? To přichází změny, vítr změn. Volby se blíží. Tak, jedny volby skončily a přichází tady druhý. Sranky máme plné všelijakých nabídek od různých stran, od různých kandidátů. No a začíná ten pravý boj. Volte levé, volte pravé, volte nás. Jedni slibují, že postavíme barák, druhý slibují, že ten barák zboráme. Jedni slibují, že postavíme novou knihovnu, druhý zas boráme knihovnu, jedni postavíme sad, ovocný sad, hromadu lesu. Samozřejmě pak přichází opačná strana, že nic, dáme prostor autem, lidem. A tak dál. Bože, jak tohle všechno už začíná vadit. U těch kandidátů, u těch politických stran mi připomíná něco z filmu. Odvolávám, co jsem odvolal a slibuji, co jsem slíbil. Ne. Na papuli? Ano. Škoda, že volby nezačaly před grojem. Osobně já bych téhle všechny kandidáty, všechny té strany pohnal bych přes groj. Dovedete představit takovou kandidáta, takovou politickou stranu, která prošla by extrémním závodem. Vymachat se v pečvě, platě, pahně, plažit podosnatým drátem, projít vyšterý přikažky a dojít do cíle. No, pokud to zvládne, tak teprve měl by to můj hlas. Jinak tomu moc nevěřím. Myšlenka do budoucna. Kdo chce kandidovat? Automaticky DNA Geroj. A tečka. Jak dopadnout volby, záleží samozřejmě na nás. Je to naša volba, je to náš směr. Tak, uvidíme. No a další myšlenka pro nás, pro voliče a pro všichni. Co ten čerstvý duch v červě? Co ten obchvat? Roky to trvá, roky slibuji. Samozřejmě děti zemi cítí být ohroženy, stejně tak jako ty krčky, všelijaké ty chupaty, mazličky. Já bych pak hlasal not pasaran, not pasaran. Neboli přiznat, neprojdu. A dokonce bych ještě by hlasoval svobodu zajícem. Normálně bys chodil s transparentem a svobodu zajícům. Svobodu zajícem, svobodu zajícem. Snad všechny tě chupaty, mazličky, ohrožené druhy, zvířat budou přistěhovány nikam dál na Sibír a konečně dálnice bude tady hotová. Nevím, nevím, snad ještě do toho dožijeme, kdy kolem Přerova půjde ten dálniční obchvat naplno a veškerý transport, kamiony půjde pryč, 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 pryč od nás, od centra města. Kurva, jak tohle to všechno začíná vadit. Přesto je tady jeden pozitiva pro nás rodiče. Začíná zažít. A to znamená jediná, že děcka půjdou zpátky do školy. Konečně my rodiče odpočineme u dětí a budeme rádi, že děcka naběhl na školní režim. Nevím jak vy, ale já jako rodič za to jsem rád, že konečně taky odpočinu. Tvoje ranní klid doma. To ticho. Takže na dnešek je to všechno do mě. Buďte na sebe hodní, vstřícní, milí, usmívavé a snažte se nikoho neposlat do prdele. Čau, Saša.